Je potřeba, aby jasně zaznělo, že nikdy nepřijmeme okupaci Krymu a dalších částí území Ukrajiny. Jakékoliv spekulace, že bychom mohli vyměnit Krym za mír s Ruskem, stojí na písku a navíc je to spekulace nebezpečná. Vladimír Putin nemá zájem o části Ukrajiny a nemá zájem o mír. Putin chce Ukrajinu zničit, chce zničit demokratický a svrchovaný stát na území Ukrajiny. Chce, aby se Ukrajina opět stala poslušným satelitem Ruska. A pokud se mu to povede, tak tam neskončí. Ještě více zemí napadne ve snaze zničit bezpečnostní architekturu Evropy a oslabit Evropu. A proto je v našem zájmu mu v tom zabránit. I my jsme kdysi bývali ruským satelitem okupovaným ruskými tanky. A víme, že když vám vládne Moskva, znamená to pouze ničení a utrpení.